Dobrý den, přátelé! Dnes máme čtvrtek, 25. den roku, a to znamená, že je 25. ledna, v kterýž to den mají svátek Milošové a nejen oni, ale také Miloušové a Miloňové, kterých je sice výrazně méně, leč jsou to jména, která mají stejný slovanský původ s významem milovaný. Milošů je prý u nás 25 509 a jsou tedy na 99. místě v žebříčku popularity. Milošů má být 232 a obsadili by tedy 739. místo a Miloňů je z téhle skupiny nejméně 208, takže jsou usazeni na 760. příčce. Pravdou je, a to jsem jich říkal několikrát, ta data jsou poněkud zastaralá, Protože tahle data, tedy počty křestních jmen, už delší dobu ministerstvo vnitra nesleduje, nejspíš proto, že musí sledovat něco či někoho jiného. Já tahle křestní jména doplním ještě dalšími, které jsou uvedena v dnešním kalendáři, a že jich není málo. Nejdřív tedy Milík, Milota a Milutín, ti mají stejný základ jako předchozí, no a dále dle abecedy. Amant, Amát, Cedrik, Cedrik, Saul, Chavel a Taras. Takže vážení, vše nejlepší. Asi byste si měli připít pivem a to proto, že díky tomu, jak jeho cena letí nahoru, tak to vypadá, že bude v Brzku dražší než originál šampaňského Don Perignon a tudíž nedostupné. No nic, Pojďme se ve podívat na to, co se událo v historii a proto otevíráme malé historické okénko. 22. ledna 1437 udělil Zikmund Lucemburský městu tábor privilegia královského města. 22. ledna 1525 ve snaze zabránit pronikání reformaci církve z Německa do českých zemí, vrátil král Ludvík Jagelonský úřad nejvyššího purkrabího z Deňku z Rožmitálu. A 22. ledna 1554 v Brazílii založili město São Paulo, dnes největší město Jižní Ameriky. V roce 1683, 22. ledna, byl Karlův most osazen největší barokní sochou, kterou byla socha svatého Jana Nepomuckého podle návrhu Jana Brokofa. A 22. ledna 1688 se narodil slovenský zbojník Juraj Janošík. Přesně o 200 let později, 22. ledna 1888, začala vycházet česká encyklopedie Otův slovník naučný, kterou začal vydávat publicista a vydavatel Jan Otto. Jeho plány byly pravděpodobně inspirovány první českou encyklopedií Františka Ladislava Rígra, dnes známou jako Rígrův slovník naučný. No a v roce 1904 do 20. ledna byla založena Hlávkova nadace. No a 22. ledna 1942 Tajsko vyhlásilo válku Spojeným státům a Velké Británii. A na den přesně, o rok později, tedy 22. ledna 1943, byla provedena policejní razie v Marseji. Po ukončení bylo deportováno 40 tisíc lidí. No a nakonec tu mám 22. ledna 2001. To se Arménie a Azerbajdžán staly členy Rady Evropy. Tím jsme se dostali na konec našeho pohledu do historie, malé historické okénko zavřeme a podíváme se na dnešní pranostiky. Těch tu mám dnes 14 a tak zase jako obvykle vám předkládám jen tři. Na svatého Pavla pohoda jistá boží úroda a když sníh nebdešť. To je pro hospodáře zlá zvěst. Pak tu je druhá. Bude-li na den svatého Pavla výtrvát, budou toho roku na vojnu vojáky brát. Z které strany toho dne věje, z té strany přijdou kupci na obilé. A třetí, na svatého Pavla obrácení, pakli mlha zem přikryje, mor všemu tvorstvu zvěstuje. Takhle ponuře skončit nemůžeme, tak přidám ještě jednu, takže čtvrtou. Jeli jasný den na svatého Pavla obrácení, těž se na bohaté posvícení. A po pranostikách je řada na teplotních rekordech. Největší zima, mínus 18,6 stupně Celzia, byla v roce 1823. Ovšem o pouhých 11 let později, v roce 1834 se teploměry vyšplhaly na plus 13,3 stupně Celzia. Takto bychom měli úvod dnešního monitoru za sebou a před námi se otevírá nedozírný mediální prostor. Dnes jako první dostane prostor Jan Campbell. Po davosu, kam. Nebudu popisovat osobní vztah k VEF v Davosu, které právě skončilo, protože je všeobecně známý a lze si s pravděpodobností hraničí si s jistotou dohledat alespoň některé ze zveřejněných článků, ve kterých jsem nabídl kritické hodnocení historie Světového ekonomického fóra, jeho zakladatele a cílů, o kterých se nemluví. V dnešním příspěvku se zmíním pouze o volně vybraných částech fora s významem pro současné dění ve světě a očekáváními od nového čínského roku zeleného dřevěného draka, který začne 10. února. Pro příznivce mytologie uvádím, že v čínské mytologii mohou draci ovlivňovat počasí a úrodu a přinášet světu prosperitu, Každý rok je spojen s jedním z pěti živlů kov, voda, oheň, dřevo a země. A každý cyklus se opakuje jednou za 60 let. Rok zeleného dřevěného draka byl naposledy v roce 1964. Proto doporučuji připomenout si události té doby a srovnat je s vlastními očekáváními nebo dostupnými předpověďmi a prognózami. Důležité je si uvědomit, že rok 2024 bude přestupný a že přestupné roky byly dlouho považovány za nepříznivé. Věřilo se, že v tomto období bylo pro člověka nebezpečné pustit se do něčeho nového, protože podnikání bylo údajně odsouzeno k neúspěchu. Existuje však šance prožít toto období v bezpečí. Přestože přestupný rok podle evropského pojetí znamení je nepříznivý pro věci, které tradičně jej přinášejí lidem radost. Čeho se bojí obyvatelé země? Podle pověr byste v přestupném roce měli být níže než tráva a tiší než voda, nechat všemu volný průběh a důležité věci a záležitosti nechat na budoucnost. V opačném případě žádná z iniciativ nepřinese žádné výsledky. Jinými slovy, být pokorní, jednat s pokorou, zohledňovat minulost, z níž připomínám tři věci. Za prvé, rok 2020 je začátkem pandemie koronaviru. Miliardy lidí museli být doma, školy, obchody, kavárny, továrny se zavřely. Globální ekonomika a soukromé podnikání utrpěly obrovské ztráty. Za druhé, v roce 2016 došlo k obrovskému počtu leteckých havárií a teroristických útoků. Za třetí, v roce 2008 začala globální finanční krize. Ta snížila životní úroveň miliard lidí a obohatila superbohaté tak, že dnes se nacházíme v mnou zvané antropologické válce. Že se v takové válce nacházíme potvrzují veřejně dostupné výsledky 54. světového ekonomického fóra ve švýcarském Davosu, které 19. ledna, tedy před 6 dny, skončilo. Zástupci světové elity z více než 120 zemí byli nuceni připustit, že největší mocnosti se nacházejí ve slepé uličce bez východu a museli vstoupit do nelítostného boje o nový světový řád. Proto sloganem letošního Davoského fóra bylo obnovení důvěry a s ním spojené základní principy transparentnost, harmonie a odpovědnost. Problém s důvěrou spočívá v nemožnosti jednou ztracenou důvěru nahradit nebo dokoupit. Dokazuje to skutečnost, že svět kolem nás se rychle mění a to vůbec ne ve stylu sloganů Světového ekonomického fóra. Svět se stal technokratičtějším, bezzásadovým a nelidským. Proč se tak stalo? Za prvé, technologie se staly hlavní prioritou a cílem posouvání společností do budoucnosti a vytlačující lidi a jejich mentalitu do pozadí. Stroj je stále lepší v myšlení, rozhodování a jednání, ale v ničem necítí ani neukazuje, což je v moderním světě vnímáno jako dobré. Člověk jako bytost, nositel a majitel smyslové inteligence se stává pomocným článkem technologického řetězce. A jak se tento řetězec vyvíjí a zdokonaluje, člověk se stává stále méně potřebným. Výsledkem je že moderní společnost se vůbec nestará o to, co člověka znepokojuje, inspiruje nebo nudí, čemu věří nebo nevěří, a proto se šíří metastázy typu marnost, nadmarnost. To je pravděpodobný důvod proto, že na letošním fóru v Davosu se už nedebatovalo o tom, jak překonat nerovnost, a dokonce ani o možných sociálně-politických a ekonomických alternativách k současnému modelu kapitalismu v době, Kdy na planetě probíhá de facto světová válka, kterou označuji jako antropologickou? První dvě světové války, jak víme, byly horké, třetí byla tzv. studená a čtvrtá je zástupná válka. S každou novou válkou se tedy účastníci stále méně řídili jakýmikoliv pravidly a zákony jejího vedení. Současná válka je fenoménem zcela nového řádu pro který ještě nebyla vynalezena pravidla a zákony a nebyly dohodnuty normy. Pro současnou válku platí slova N. K. Rericha, žijícího v letech 1874 až 1947, ruského mystika, malíře, scénografa, filozofa, archeologa, teologa, spisovatele a cestovatele, který vytvořil přes 7000 obrazů a 30 literárních děl poslední válka mezi lidmi bude válkou za pravdu. Tato válka bude v každém člověku. Válka s vlastní nevědomostí, agresí, podrážděním. A pouze radikální proměna každého jednotlivce se může stát začátkem pokojného života pro všechny lidi. Čeho se bojí v Davosu? Mezi výsledkem rostoucí technokracie stále neličtější svět, ve kterém zatím nikdo neví, jak žít. Jeví se mi, že tlustí kocouři, jak se někdy říká účastníkům Světového ekonomického fóra, se zdráhají mluvit o otázkách hrubého realizmu naší doby a o tom, co napsal Rerich. Pro kocouře a kočky je pohodlnější zavřít se v restauraci, mluvit o příjemných věcech Transparentnosti, souhlasu a zodpovědnosti, a nedívat se z okna na krásnou zimní přírodu, která umožňuje nevidět, jak se Titanic pomalu a jistě potápí. Analog platí i pro vybrané odborníky, kteří si všímají pouze zjevných rizik, používají mrtvý jazyk a ví vše, protože jinak by si nevidělali ani na nájemné ve městě tak tomu je i z autory zprávy Global Risk Report, která byla zveřejněna v předvečer fora. Pokusili se vyhnout nejhlubším, bolestivým a zásadním problémům. Vážná rizika za to spatřili ve změně klimatu a šíření dezinformací uprostřed velkého počtu voleb v roce 2024. Vzhledem k tomu, že podle odhadů chodí k volbám po celém světě 3 miliardy lidí, Šíření dezinformací by mohlo podkopat legitimitu nově zvolených vlád, uvádí zpráva. Fialová vláda České kotliny zřejmě obdržela včas první návrh zprávy. V ní dále a mimo jiné píší experti, že to by mohlo vést k občanským nepokojům od násilných protestů a zločinů z nenávisti až po občanskou konfrontaci a terorismus. Protože to píší experti a elity o tom vědí, není divu, že vlády budou reagovat dalším oklešťováním a dušením demokracie a tím, že si budou stále více osobovat právo rozhodovat o tom, co je pravda a co ne. A to přesto, že nežijeme v době pravdy nebo lži, ale v době žvanění. Alternativní zdroje informací, názorů a ještě více myšlenek budou vylučovány a potlačovány všemi možnými způsoby již dávno před dnešní vládou Karel Havlíček Borovský napsal Za pravdu je různá sazba, jednomu pomník, jindy vazba. Kdo je řekne dřív než včas, tomu pravda zlomí vás. Nevčas řekli experti a autoři zprávy, že existuje vysoká pravděpodobnost ekonomické krize. Domnívají se pravdivě, že podmínky, které vedly k minulým krizím, v zásadě nezmizely. Oslabeným finančním soustavám proto stačí jen nepatrný šok, aby překročili bod nenávratu. V Davosu 17. ledna se k této záležitosti podrobněji vyjádřila první náměstkyně výkonného ředitele Mezinárodního měnového fondu, Indoameričanka, absolventka Princeton University Gita Gopinatová, ročník 1971. Podle jejího názoru se bankovní systém jako celek tváří v tvář rostoucím úrokovým sazbám a probíhajícím konfliktům ve světě drží docela dobře. Ale existují rizika pro některé banky ve Spojených státech a Číně. Má částečně pravdu tato krasavice. Proč? Protože prakticky všechny banky ve světě jsou pod kontrolou nebo přímo či nepřímo ve vlastnictví velikánů, se sídlem v Zámoří nebo za Lamaňským průlivem. Připomínám, že paní Gita Gopinatová ve svém projevu na konferenci v kolumbijském Medellínu uvedla, že pokud by se světová ekonomika rozdělila na dva bloky, státy by se mohly pohybovat v rozmezí 2,5 až 7 světového HDP. Ačkoliv Gopinatová nezaznamenala žádný všeobecný ústup od globalizace, Zdůraznila vznik zlomových linií, protože geoekonomická fragmentace se stává realitou. Jako předzvěst tohoto potenciálního rozdělení uvedla probíhající konflikt na Ukrajině a napětí mezi Spojenými státy a Čínou. To byla hlavní témata v Davosu. Na Fóra se také široce diskutovalo o hrozbě pandemie nemoci X. Tvrdí se, že jako taková zatím neexistuje, ale z nějakého důvodu se očekává jako příjezd linkového autobusu. Ten je pomalejší než tejskáče velikánů, proto se o nemoci X světové elity dověděli včas a v Davosu. Formálně byla diskuze o nemoci X organizována s cílem připravit národní zdravotnické systémy na rychlou a koordinovanou akci v případě smrtelného ohrožení lidstva. Ve skutečnosti se podle některých analytiků, včetně autora příspěvku, globalisté děsí budoucí epidemie. Proto říkají, že je nutné spojit síly předem a ve všem a pokračovat v budování globalistánu. Nabízí se otázka: naučila nás pandemie COVID-19 něco? A poučili jsme se z příkladu Severní Koreje? I do izolované Koreje pronikl COVID a s nemocí X to nebude lepší. Podle slov příveženců nové pandemie bude vše mnohem strašnější. Proto předpokládám, že Západ systematicky připravuje svět na novou pandemii, aby restartoval globalizaci a již v tomto směru vyvíjí úsilí pod rouškou antivirového výzkumu. Na samitu také hovořili o rostoucí hrozbě umělé inteligence. Toto staronové téma dovoluje o něm mluvit bez konce, dnem a nocí, celý rok. Všichni varují před nebezpečím umělé inteligence, ale práce na jejím vylepšení jde mílovými kroky a je stále více utajovaná podle staré budovatelské písničky: Kupředu levá, zpátky ní krok. Na tomto místě připomínám, že spisovatelé science fiction a futurologové konce 19. a počátku 20. století aktivně psali o nebezpečí vzniku zbraní monstrózní ničivé síly, vykreslili strašlivé obrazy následků použití zbraní a popsali dopady na lidi a životní prostředí. Ale nikoho to neovlivnilo. Všechny vůdčí země tajně uskutečňovali své vlastní jaderné projekty, a snažili se v tom předběhnout své konkurenty. V důsledku toho se bomba objevila, byla použita a našla následníky. Je zřejmé, že totéž se stane s umělou inteligencí. Navízí se otázka, co je třeba dělat se všemi závažnými riziky a výzvami, které jsou ve zprávě uvedeny a těmi, kterých se její autoři nevšimli nebo jim záměrně se snažili vyhnout. Bohužel experti, autoři více než 100 stránkového dokumentu mlčí a nenabízají nic života schopného. To indikuje, že globální elity nemají odpověď na proces rozpadu systému, který vedou. To potvrzuje, že ve světě neexistuje důvěra a nikdy existovat nebude, protože existují pouze egoistické zájmy, které se z principu nemohou zbližovat. Nemohou se ani přiblížit. Úspěšný kapitalismus západní civilizace neboli zahrada za vysokým plotem, slovy Josefa Borela, se má i nadále budovat drancováním Afriky, Latinské Ameriky a části Azie s pomocí válečné mašinerie NATO v důchodovém věku. NATO bude slavit 75 let největším vojenským cvičením od svého založení v doprovodu nespočetných národních vojenských cvičení členů aliance a opakování mantry Borela, také v důchodovém věku, zahrada nikdy neuznala a neuznává svou rovnost džunglí, která ji obklopuje. Nevím, kolik oficiálních médií hodnotilo výroky tohoto neštěstí pro zahraniční politiku EU. Současně se ptám, jakou důvěru mohou mít globální investoři obecně? A co ti evropští, kteří budou odvetnými opatřeními Ruska trpět nejvíce, dojdeli ke konfiskaci majetků nebo aktiv Ruska a jeho občanů? Davos by nebyl Davos, kdyby se tam nediskutovalo o tzv. ukrajinském mírovém vzorci bez Ruska. Zatímco švýcarský ministr zahraničí Ignácio Kasí zachraňoval blamáž poznámkou, že bez účasti Ruska není o čem diskutovat, Britové radí Ukrajině, aby vydala dluhopisy v hodnotě 300 miliard dolarů pro budoucí platby reparací z Ruska. Britové ignorují ve staroznámém koloniálním a pokryteckém maníru skutečnost, že Rusko vyjádřilo svůj názor dlouho před speciální operací. Nejprve ústně a poté návrhem Západu, aby podepsal záruky všeobecné bezpečnosti na evropském kontinentu s přihlédnutím k ruským zájmům a obavám. Rusko bylo odmítnuto, problém bezpečnosti nebyl vyřešen. Řeší se proto dnes vojenskými prostředky. Diplomatická cesta je uzavřena a neexistuje důvěra a možnost obnovení důvěry. Kdo bude živit zbytek území, které se dnes pořád ještě nazývá Ukrajina, když Evropa nepotřebuje konkurenta ani v průmyslu, ani v zemědělství? Když korupce na Ukrajině je strukturálním jevem, pro snížení korupce bude nutné změnit celou elitu o 100%. A to je za současných podmínek nemožné. Na Ukrajině i v České kotlině. Proč? Protože přijdou stejní pro západní skorumpovaní úředníci v záloze nebo jiní západu poslušní lidé, protože proradnost může porazit jenom výchova a existuje jenom jedna cesta ven z rozporů komplexní přeformátování světového řádu. Závěr ve dvou částech. První část. Tutčev až do konce života pozorně sledoval dění v Evropě byl poprvé v Praze v roce 1831 a během své druhé návštěvy Prahy v roce 1841 napsal do proslulých zápisníků Václava Hanky báseň vyjadřující přání sjednotit Slovany do politicky silného státního útvaru. V roce 1870 se setkal se svou bývalou milenkou, která už dávno pořbila svého prvního manžela, a stala se hraběnkou Adlerbergovou. Vznikla slavná Tutčevova báseň, která na konci 19. století byla zhudebněna a stala se romancí. V neautorizovaném překladu autora tohoto příspěvku název zní Potkal jsem tě a všechno staré v zastaralém srdci ožilo. Srdce ze stárlého básníka, zakusivšího hořko ztráty a zklamání, jako by už nebylo schopno silných citů, oživila jako zázrak záplava vzpomínek. Tudčev přirovnává svůj stav k zácným dnům zlatého podzimu, kdy se příroda krátce cítí jako jaro. Vyznává se, že starý cit lásky v něm nikdy neumřel. V hloubě jeho duše cit lásky žije dál. Krásné rysy probudily dřímající vášeň. Závěr básně mluví sám za sebe a představuje základní myšlenku. Vzpomínka představuje jediný ráj, ze kterého mne a vás nikdo a nikdy nemůže vyhnat. Druhá část. Jsme na cestě do neznáma, v neposlední řadě proto, že jsme dovolili, aby do našich životů vstoupili principy kvantové fyziky, mechaniky, chemie a biologie. Aniž bych prozrazoval tajemství, rád bych se orientačně zmínil o kvantových výhodách společnosti a jejich důsledcích. V tomto případě pro geopolitiku, diplomacii a nový světový řád. Výpočty kvantových počítačů v nebinárním prostoru od 0 do 1 mohou mít revoluční dopady nejen na finance a společenský život. V nové božské politice času je prostor pro objektivní sociální dialektiku. Jednou z reálných a možných forem nové společnosti, takzvaná kvantová společnost, jejíž rozvoj způsobí velké množství lidského odpadu ze strany nevědomých a vševědoucích. Kolik z nás je již na cestě stát se členy společnosti, a kolik na cestě stát se odpadem, nevím, ale tuším. V doprovodu COVID-19, utajování vládních nařízení, psychických epidemií a ignorování reality zapomínáme, že naše chování podporuje trendy, které se snaží přeměnit člověka na komodity, předměty ke koupi a prodeji. A připoutat k IT produktům a zdrojům zisku a konzumu. Kult práce, kult konzumu, zábavy a služeb a koloběh rodinného života, jako kulturní kód a matrice minulost, přítomnost, budoucnost představují lineární cestu bažinou. Proto je potřeba naučit se jít cestou nové modernity, a ne té staré. Badatelnet zpracoval článek z The People's Voice, jehož autorem je Baxter Dmitry. Světové ekonomické fórum, tedy VEF, vyhlašuje válku kávě. Ne více než dva až tři šálky ročně. Světové ekonomické fórum vyhlásilo válku konzumentům kávy a prohlásilo, že způsobují globální vření a musí být za každou cenu zastaveni. Podle řečníka Světového ekonomického fóra Huberta Kellera, káva, kterou všichni pijeme, uvolňuje 15 až 20 tun CO2 na tunu kávy a po každé, když ji pijeme, vypouštíme CO2 do atmosféry. Většina kávy se pěstuje z monokultur a monokultury mají také vliv na změnu klimatu. Kvalita tohoto přírodního zdroje se rychle zhoršuje, uvedl dále Keller. Podle Světového ekonomického fóra se budou muset pěstitelé kávy v budoucnu omezit na dva až tři šálky kávy ročně. Podívejte se na videozáznam Kellerova projevu na letošním zasedání VEF v Davosu. Německá europoslankyně Christine Andersonová říká, že zelená agenda je pouze součástí velké globalistické agendy, jejíž cílem je vytvořit totalitní režim, v němž budou lidé pod naprostou kontrolou a nad vládou elity. Káva se nyní stala další položkou na dlouhém seznamu věcí denní potřeby, včetně masa a mléčných výrobků, které VEF označil za nežádoucí a které by měly být lidem znepřístupněny. 14 amerických měst již podepsalo pakt s globalistickou organizací, že do roku 2030 zakážou maso, mléčné výrobky a automobily, aby splnil cíle Klauze Švába v oblasti změny klimatu. Americká města, infiltrovaná VEF, vytvořila koalici nazvanou v překladu C40, vedoucí skupina měst pro klima. C40 si stanovila cíl splnit radikální cíle VEF v oblasti depopulace do roku 2030. Města C40 se rozhodla, že budou své obyvatele nutit dodržovat následující seznam proti ústavních pravidel. 0 kg spotřeby masa, 0 kg spotřeby mléčných výrobků, 3 nové kusy oblečení na osobu ročně, 0 soukromých vozidel, 1 zpáteční let na krátkou vzdálenost méně než 15 km za 3 roky na osobu. Dystopické cíle koalice C40 lze nalézt ve zprávě budoucnost spotřeby ve městech ve světě s teplotou. 1,5 stupně Celzia. Zpráva byla zveřejněna v roce 2019 a znovu připomenuta v roce 2023. Tuto organizaci vede a z velké části financuje miliardář Michael Bloomberg, který má blízko k americkým demokratům. Organizace združuje téměř 100 měst po celém světě. Mezi jejími členy patří města jako Boston, Chicago, Los Angeles, Miami, New York, Philadelphia, Phoenix, San Francisco, Washington a Seattle. Mediální pokrytí cílu koalic městce 40 bylo poměrně malé. Těch několik málo mediálních osobností a zpravodajských serverů, které se o ní odvážili diskutovat, však bylo údajně tvrdě napadáno korporátními ověřovateli faktů. V rámci kontroly faktů zaměřené na konzervativního komentátora Glena Becka agentura AFP Fact Check tvrdila, že zákaz masa a mléčných výrobků omezení letecké dopravy a spotřeby oblečení ve skutečnosti nejsou závazné. AFP cituje odstavec z původní zprávy. Budoucnost spotřeby ve městech ve světě s teplotou 1,5 stupně Celsia, který zní. Tato zpráva neobsahuje plošné přijetí těchto ambiciozních cílů ve městech C40. Je spíše souborem referenčních bodů, které mohou města a další aktéři zvážit při zvažování různých alternativ snižování emisí a dlouhodobých městských vizí. Tento odstavec, který je zřejmě do zprávy zařazen pro případ odmítnutí ze strany veřejnosti, se však zdá být v přímém rozporu s významem slova cíl, které lze v tomto kontextu definovat jako požadovaný cíl. Zpráva uvádí, že cíl eliminovat masné a mléčné výrobky a osobní automobily do roku 2030 je založen na budoucí vizi výroby účinně využívající zdroje a na změnách spotřebitelských preferencí, v což její autoři zjevně doufají. Kdyby to nebyly jejich cíle, neoznačovali by je jako ambiciozní cíle. Trvání ověřovatelů faktů, v uvozovkách ověřovatelů faktů, na tom, že výslovně stanovené klimatické cíle koalice C40 jsou jaksi nezávazné, je o to nepřesvědčivější, že nyní vidíme, jak se začínají plnit. Začátkem tohoto roku starosta New Yorku Eric Adams v souladu s cíly koalice C40 oznámil, že město zavede limity na množství masa a mléčných výrobků podávaných v městských institucích, jako jsou školy a věznice. Velká Británie mezitím zakázala prodej nových vozidel poháněných fosilními palivy po roce 2030 a Francie zakázala lety na krátké vzdálenosti s cílem snížit emise uhlíku. V roce 2020 představilo Světové ekonomické fórum, které na svých internetových stránkách propaguje města koalice C40, velký reset. Jehož cílem bylo využít pandemii covidu jako bod, od něhož se bude odvíjet globální reset společnosti údajně v rámci boje proti změně klimatu. Tento reset má však mnohem více společného se sociální kontrolou než s klimatem. Kdyby globalistickým vůdcům skutečně záleželo na životním prostředí, nepronajímali by si soukromá letadla a nevlastnili by obrovské energeticky náročná sídla na pobřeží oceánu v Kalifornii, která se podle výpočtu samotných klimatických fanatiků brzy ocitne pod vodou. Jak VEF jasně uvedl v propagačním videu z roku 2016, do roku 2030 nebudeš nic vlastnit a budeš šťastný. Právě teď hedžové fondy a soukromí miliardáři skupují obytné domy a zemědělskou půdu po celém světě. Nerealistické politiky zaměřené na dosažení nulových emisí zároveň ožebračují obyvatele západu a ničí střední třídu. Což podporuje závislost mas na centralizované vládě, která je plně spásou. Oběť se vehá do náruče svého utlačovatele. Takové záměrné jednání paradoxně škodí samotné zemi, neboť je prokázáno, že bohatší národy mají čistší životní prostředí a méně zatěžují přírodní zdroje. Klimatičtí aktivisté také prosazují klimatické výluky, podobné výlukám v kontextu covidu. Nápady na záchranu klimatu sahají od zamykání lidí v jejich domovech přes omezení letecké dopravy až po zajištění univerzálního základního příjmu na zavedení maximální výše příjmu. Tím však klimatický dystopismus nekončí. S EF zpřízněný bioetik dr. Matthew Liao navrhl myšlenku, aby vědci genericky upravili lidi tak, aby byli alergičtí na maso. LIAO také navrhuje zmenšit fyzickou velikost lidí pomocí eugeniky nebo hormonálních injekcí, aby spotřebovávali méně zdrojů. Všechny tyto návrhy se zdají být ještě šílenější a nelogičtější, když člověk vyhodnotí reálné údaje. Podle mezinárodní databáze katastrof se počet úmrtí v důsledku extrémních veder povodní, bouří a sucha pruce snížil navzdory nárůstu na emisí CO2. Ekonomika založená na fosilních palivech poskytuje miliardám lidí vytápění, klimatizaci, systémy varování před počasím, hromadné zavlažování a odolné budovy. Ekologicky šetrná jaderná energie, která je bezpečnější a spolehlivější než větrná a solární energie, je skvělým způsobem, jak zbavit naši společnost závislosti na fosilních palivech. Globalističtí klimatičtí aktivisté jsou však proti jaderné energii, což ještě více podkopává jejich údajně dobré úmysly. Závěr. Cíle klimatické koalice jsou nakonec ze své podstaty protilidské. Lidé obecně potřebují ke svému životu maso a bílkoviny. Zákaz masa a mléčných výrobků, omezování kalorií, genetické úpravy lidského těla a zbídačování mas poškodí planetu i lidi. S největší pravděpodobností to lidem nejen ublíží, ale mnoho jich to i zabije. Teď je tu i nadhled live. Byl to jen omyl? Bill Gates v rozhovoru před kamerou přiznal, že celá covid hysterie byl nakonec omyl a šlo o trochu horší chřipkové onemocnění. Vyhozené stovky miliard různých měn po celém světě, potácející se ekonomiky, Devastace mezilidských vztahů a násilná represe ze strany státních orgánů vůči antivaxerům, zanedbané vzdělání, pozastávka kulturních a sportovních akcí a následky nevhodné vakcinace, to vše byl pouze omyl elit ovládajících svět? Lidé odmítající očkování byli pod obrovským tlakem, občas si někdo vyhodil z práce, případně se dostali do fyzického konfliktu či soud skončilo mnoho nadějných sportovců. Novak Djokovic a pár dalších tisíců sportovců nesměli na některé turnaje či jiné akce, dokonce měli zakázáno trénovat a vstupovat na stadion například byste ve Francii. Nepustili vás do restaurací, do divadel, na ochozy sportovních svatostánků, nutili vás nosit roušky a nás neposlušné měli téměř na mužce. Dva roky teroru nesmyslného umírání na ventilátorech, mediálních lží a manipulací s počty zesnulých, psychický tlak, kterému podlehlo mnoho lidí, kteří by tu chřipku při správné léčbě přežili, utajené účinné léky, po covidu zůstala spoušť. Mezilidské vztahy jsou na bodu nula, lidé se báli jeden druhého a slepit rozbité rodiny se už nikdy nemusí podařit. Elity si vyzkoušely, kam až mohou zajít, přičemž hranice možného byla posunuta o neskutečnou vzdálenost. Státní pokladny, z nich nejvíce ta česká, zejí prázdnotou. Skončily tisíce dosud zdravých firem, rozložená ekonomika některých států degradovala mnoho předešlých let rozvoje. Naopak Čína se nadechnula k obrovskému vzestupu a likviduje Evropu ve velkém. Big Pharma úplně změnila své chování a přestala lidi léčit. Nechce nadále vyvíjet nová antibiotika, schopná bojovat se zákeřnými záněty, místo nich vsadila na mRNA vakcíny a léky předurčené ke změnám v DNA. Začala si vyrábět pacienty v podobě non-stop nemocných. O nebezpečnosti této v uvozovkách disciplíny se vedou zásadní spory a mezi tím třeba u nás chybí základní léčiva. Dalo by se pokračovat dále. Dopady covidu byly drastické v mnoha směrech, přičemž ty zásadní jsme vyjmenovali. Bill Gates, hlavní tvář covid hystérie, to nazval jako pouhý omyl. Ptáme se tedy, kdo je za to malé spletení se zodpovědný. Kdo bude nahrazovat dopady nevratných změn a účtovat za obrovské škody? A jaké budou další omily? Už nyní víme, že důvody k spuštění Green Dealu jsou také postavené na lži, tentokrát o účinnosti a škodlivosti CO2. A stejně tak víme, že následné ztráty společnosti budou zase obrovské. Některé z dopadů nesmyslné snahy zachránit planetu před neexistujícím nebezpečím jsou patrné už nyní. A to jsme teprve na pomyslném začátku. Kdo vysvětlí zástupcům poslední generace, v uvozovkách poslední generace, že jejich idiotské protesty jsou důsledkem dalšího omylu? Stejně tak drastické ceny a nedostatek energií, způsobené zavíráním několika druhů elektráren, údajně přispívajících vymyšlenému oteplování planety. Není pokus zastavit ho pouze nepochopením existence pravidelných cyklů, při kterých se prostě mění podnebí a výchylky průměrných teplot kolísají meziročně i o 1 až 2 stupně Celzia. Kolik nás tento další pouhý omyl bude stát? Samozvané elity se opět po roce sešly v Davosu, a na zasedání nikým nevoleného světového ekonomického fóra dále rozvíjeli své myšlenky a plány na ovládnutí světa. Napomáhat jim v tom má plno dalších jen omylů, puštěných mezi lidi celého světa. Covid byl test, čeká záhadný virus X, který by údajně měl na planetu dojazit. Odkud asi? V které laboratoři vzniká, když ty na Ukrajině rusové naštěstí srovnali se zemí? Bude to zase jen horší chřipka, nebo bude vypuštěn skutečný zabiják, mající za úkol snížit velikost populace na planetě? Právě o to v svou nadřazenost věřícím majitelům většiny všeho na zemi jde. Nepotřebují nehodný plebs k zajištění vlastního pohodlí, jim ho stačí desetina. Nezajímá je, že se na celou země kouli vejde i deseti násobek současného počtu lidí. Představují si, jak by se jim žilo na poloprázdném místě v našem vesmíru. COVID nebyl omyl, bylo to zvěrstvo vytvořené ke zkoušce na lidech. A to po všech stránkách. Otestovali možnosti zdravotnictví, ekonomiky, mediální síly, psychologického nátlaku a odolnosti buřičů, Gates jako vždy lže. Lidé, jemu podobní, si pouze připravili odraziště k daleko větším v uvozovkách omylům. Zjistili, že pro ně není složité svázat občany do 15-minutových měst, dát jim digitální identitu, maximalizovat kontrolu a zajistit poslušnost, politicky je zmasakrovat a vytvořit právní prostředí likvidující jakýkoliv odpor. Posadit letadla na zem. Snížit všeobecnou mobilitu a vydělat obrovské množství peněz. COVID ukázal svým tvůrcům neskutečné možnosti. Přesto byste si měli jeho slova zapamatovat: byl to podvod, ne omyl. Sice záměrný tedy spíš lež a nepravda, stejně jako ve většině ostatních případů a důvodů, kvůli kterým se nyní snaží změnit svět. Ti, co v COVID nevěřili, se staví většinou i proti oteplování planety a klimatohysterii, nevěří v uhlíkové stopy, digitální identity, bankovní karty, nepřesedlávají na naprosto nepraktické elektromobily, dokonce nebudují na střechách svých domů nebezpečné solární elektrárny a vrtule jako ideální nástroj vnímají u vrtulníků. Jediné, čeho se obávají, jsou dopady dalších omylů. Zkuste jim více naslouchat. Sice jsou to bužiči a dezoláti, na druhou stranu jim zůstal selský rozum. Nebo radši věříte těm, kteří se jenom tak trochu občas mílí, jen mají navíc prachy a vliv? Je tuště pán Cháp a jeho komentář. Obvinuji děkana Damu z ideozločinu. Docent MGA MGR Karel František Tománek, děkan Damu, umístil na stránky školy Inzerát, kde hledá ombuds osobu. Ta bude hájit studentstvo se svou vyvinutou krizovou intervencí s ohledem na specifika vysokoškolského vzdělání v umělecké oblasti. Ombuds osoba se má stát záštitou pevnou hrází proti nespravedlnosti a hlavně ochráncem slabých před ideozločiny. Docent MGA MGR Karel František Tománek, děkan Damu, e-mail karel.tománek zavináč telefon 234 244 201, Velmi správně pojmenoval svou, svého, budoucí, budoucího, spolupracovnici, spolupracovníka ombuds osobou, protože pozice nesmí být ohraničena pohlavními znaky a genderově nevyvážený český jazyk nemá tolik dimenzí, aby mluvil nepohlavně. Ač jazyk by to jistě zvládl, ale jeho četní mluvčí nikoli docent MGA MGR Karel František Tománek, děkan Damu, e-mail karel.tománek zavináč telefon 234 244 201, snad až s teatrální pečlivostí primadony, jako věrná marioneta novodobého pominutí smyslů, velmi pečlivě vybíral slova a snažil se podchytit nepohlavnost doby, ale přesto mu jeden výrazný ideozločin unikl. Spáchal jej přímo v inzerátu, který hledá ombuds osobu. Dopustil se ho už mezi titulku, kde stojí: a chytněte se, futér. Jeho slova jsou pro naši dobu fatální. Požadavky na kandidáty. Co pak nemohl použít slovní spojení kandidátní osoba? Uvědomuje si, kolik klimatického žalu a studu za vlastní pohlavní identitu tímto necitlivým vyjádřením způsobil. Kolik osob neurčitého pohlaví tím trpí. Může se s takovou opost ombuds osoby hlásit žena, když docent Mg a Mgr Karel Tománek, Děkan Damu genderově zdůraznil mužskou podstatu slova kandidát. Ideozločin zločin který podle mého mínění nelze nejen odčinit, ale ani odpustit. Měly by se z toho vyvodit důsledky. Docent MGA MGR Karel František Tománek, děkan Damu, by měl teatrálně a jako věrná marioneta nové doby požít výhod právního státu a na místě podat výpověď nejen z pozice děkana, ale i dalších, které si nahamounil za svou plodnou kariéru divadelníka. A pokud se mu nová doba nelíbí, pokud by chtěl mluvit zase normálně, měl by to ututlat a nedávat do inzerátu pátrajícího po ombuds osobě takovou nášlapnou minu i do zločinu. Je to divadelník, navíc loutkař, měl by vědět, co je to stanislavského metoda naprostého vžívání do role. A pokud mu to nejde, chápu, nemusí to jít, i mezi divadelníky může být dřevo, měl by se inspirovat ve svém oboru loutkovodiče a nechat se novou dobou a jejím newspeakem vést jako loutka, kývat a kývat, jak loutkovodič nařídí. A to i kdyby loutkovodičovu paži zžíral záchvat epilepsie. A docent Mg. a Mgr. Karel František Tománek děkan Damu, se tak na konci provázků motal jako stižený akutní fází tance svatého víta z tělocvičny. Jsem pohoršen. Ne pohoršen, jsem zhrzen. Kam naše doba s takovou obludností zlého, tak zlého i do zločinu spěje. Koupeme se v nenávisti nášlapných min, když muž, jakým loutkovodič, docent, mga, a, mgr, Karel František Tománek, děkan Damu, Jistě je. V inzerátu ukazuje své preference. Jako děkan školitým řekl, že na pozici chce muže, kolegu ne kolegyni, ne kolego osobu. Jsem zklamaný dobou. Citujme si Wikipedii. Ide o zločin. Je zločin, jenž může být spáchán nejenom slovy či skutky, ale také myšlení nebo v podobě myšlenky. Jiná definice je ta, že ideozločin je jakýkoliv zločin proti straně. Ideozločin je trestán stejně jako zločin v některých případech i smrtí. Podobně jako opatření v nůspíku, který pomalu, ale jistě omezuje manévrovací prostor pro vyjádření závadných myšlenek a tedy i myšlenek na samotný zločin. V Orwellově 1984 jsou uváděny v praxi praktiky, které směřují k vymícení ideozločinu. Jak řekla jedna z postav, brzy v oceánii nebude možné ideozločin spáchat. Děkuji docentu MGA MGR Karlu Františku Tománkovi, děkanovi Damu, za praktickou ukázku. A to jsem si vždycky namlouval, že umělci jsou svědomím národa a jako první křičí, když se začne znásilňovat duše národa nebo lidstva. A ejhle, oni to jsou většinou zaslepení politruci. Aby to nezapadlo, tak pro jistotu uvedu ještě důležité kontakty. E-mail telefon 234 244 201. Editace k 23. lednu 2 hodiny 15 ráno. Po upozornění vkládám informaci o tom, že výše sepsaný text byl ironický, až to s ním mlátilo o futra. Možná jsem to s tou ironií trochu přetěl, až to vyznělo tak, že si skutečně myslím, že pan děkan, a já už ty kontakty nebudu uvádět, Máte je nahoře. No dobře, pro osvěžení paměti, e-mail karel.tomanekzavináčdamu.cz telefon 234 244 201 to trochu přehnal s tím kandidátem. Nepřetěl. To by bylo jediné rozumné slovo v celém inzerátu. Takový záván nepředposrané normálnosti. Abych tak řekl. Na závěr jsem si nechal něco o jednom rozhodnutí. Ovšem na nekorektní fejeton to nevypadá. Včera jsme se dozvěděli, že ústavní soud zamítl stížnost na zrušení zkrácení valorizace penzí. Takže vláda důchodcům 19 miliard korun nevrátí. I když se nepochybně jedná o nepřípustné porušení zákazu retroaktivity a porušení zásady legitimních očekávání a právní jistoty, navíc při zneužití stavu nouze. To ovšem podle soudu nevadí. Jak je vidno, tak máme potvrzeno, že současný ústavní soud jasně posvětí této vládě cokoliv. Ústavní soud, instituce, která by měla dohlížet na dodržování ústavy, po případě ji vykládat. No a tak nám to Holt vyložil. A vyložil to dokonale. Právě se mu podařilo rozvrátit ve vědomí občanů pojmy, jako je právní jistota a legitimní očekávání, či vázanost zákonem a už jen zbývá otázka, zda vůbec pod dnešku ještě existuje nějaká zakázaná retroaktivita a vůbec jestli existují nějaké zákony, které si nelze libovolně vykládat. Ale nad čím se vůbec pozastavují? Proč se podivují nad tím, že to ústavní soud posvětil? Vždyť je přece na slunce jasné, že lidé se 150 tisícovými příjmy jsou naprosto odtrženi nejen od reality běžných důchodců, ale jak je vidět i zákonů. A navíc přece každý v této zemi ví, že tenhle vládní slepenec je vlastně dítě ústavního soudu, tatíka richeckého neblahé paměti, a tak se vlastně ani nic jiného nedálo čekat. Ostatně v pondělí jsem si v douštce k příspěvku o změně o důchodech položil otázku, cituji, ve středu má ústavní soud říci, jak je to s tou vládní zlodějnou ohledně důchodů. Nevíte, mají sáskové kanceláře vypsány kurzy na to, že do fronty na ocenění slouhy roku se zařadí i Český ústavní soud? Konec citace. Soudím, že nevypisovali, protože výsledek byl víc než jasný, tak jaké pak sázení, jen by ty sáskové kanceláře prodělali. I proto děkuji těm třem statečným soudcům ústavního soudu za to, že si zachovali tvář a že se proti tomuhle svinstvu postavili a vymezili a byli ochotni nahlas říci, že nesouhlasí ani s obhajobou vlády, že šlo o zabránění velkým hospodářským škodám. Že smyslem zákona předpokládané valorizace bylo zajistit, aby výše důchodu odrážela i míru inflace a nedocházelo tak k propadu reálných důchodů. Úhradu valorizovaných důchodů notabene takzvaným zranitelným osobám nelze stotožňovat se škodou ani v tom nejširším smyslu. Jde pouze o mandatorní výdaj ze státního rozpočtu. Je naprosto neuvěřitelné svinstvo považovat výdaje na důchody za škody a dokonce tím argumentovat. Je to lživé, je to odporné, je to nechutné a na nejvíš ostudné a těm, co to takto posvětili, se to vrátí i z úroky. Ale doufám. Stejně tak odpudivé jsou reakce pětikolkových fírerů a jedné fírerky, které mě nijak nepřekvapily, protože konečně přišel čas, kdy s lidmi této země řádně zatočí pěkně poliberalisticky. Protože teď už jim zcela zjevně a bez pochyby patří všechny čtyři pilíře této kvazidemokracie. Ovšem, stane se tak až poté, kdy skončí jejich oslavný večírek, který se nejspíš odehraje na ministerstvu práce, nebo jeho šéf s tím má bohaté zkušenosti. Myslím, že by si šéf téhle demožumpy Fiala měl skočit k psychiatrovi, aby jej vyšetřil, protože říci, jí jsem rád, že naše argumenty před ústavním soudem obstály, je to důležité pro udržitelnost důchodového systému, veřejných financí a mezigenerační solidarity v naší zemi. Pakliže si myslí, že okradení důchodců je, mimo jiné, důležité pro udržitelnost mezigenerační solidarity v naší zemi, pak by, myslím, měl stávit zbytek života na uzavřeném oddělení. Kolikrát si říkám, kde se nalézá vysoká škola pro studium na blba. Ale ať o tom přemýšlím, jak přemýšlím, pořád mi z toho vychází jediné. Je to od narození. Už od doby, kdy jsem začal politiku vnímat, a to už je hezkých pár desítek let naspět, neustále slyším, že jestliže nejsou starší lidé sobečtí a myslí i na svoje děti a vnoučata, musí si utáhnout opasek a tento krok pochopit. Já tedy nevím, co je na tom chápání, když se to opakuje jako perpetuum mobile. Ale co jsem pochopil dokonale je to, že se zcela pravidelně za pomoci líbivých hesel dostávají k moci zmetci, kteří mají jediný cíl – obyčejné lidi okrást a namastit si přitom kapsy. A klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.